Já jsem začínala podnikat v roce 2008 uprostřed hospodářské krize. Zakládala jsem tehdy svůj šperkařský biznes a všichni mi říkali, no ty jsi se zbláznila, teď je krize, šperky teď přece nikdo kupovat nebude. Jenomže já jsem neměla na vybranou. Byla jsem totiž ve fázi, kdy už jsem se za žádnou cenu nechtěla vracet do nějakého zaměstnání. Já jsem to prostě musela vymyslet a udělat tak, abych byla úspěšná. Měla jsem prostě nůž na krku. Ahoj, já jsem Bohdana Goliášová, zakladatelka projektu Tvůrci v praxi. To je největší česká komunita podnikajících tvůrců. A dneska vám chci dát návod na to, jak nabrat nový směr a začít podnikat tak, aby se vám dařilo. Před chvilkou jsem vám říkala, že jsem začínala podnikat s nožem na krku. To mě vede k takové myšlence, že se mi vlastně často v podnikání nedaří, když jsem tak nějak spokojeně usazená v té situaci, ve které zrovna jsem a nemám důvod k nějakému vzepětí, k nějakému vynalézání něčeho nového. A tady by mě zajímalo, jak to máte vy. Jestli jste ten typ člověka, kterému se daří dělat nové věci, když jste pěkně zajištění a máte v životě pohodu, a nebo jestli ze sebe dostanete to nejlepší, když máte nůž na krku. To je, myslím, dost důležitý si uvědomit. Kdy se vám daří přijít s něčím skvělým, protože pak se tomu můžete přizpůsobit a ty situace si můžete tak trošku vyrábět. Takže jak to, že mi to tenkrát fungovalo, to moje šperkařské podnikání, i když byla právě krize? Teď vám to tady odtajním. Má to několik pravidel a teď vám tady řeknu. Za prvé, neprodávala jsem levně. Měla jsem v nabídce celou pyramidu produktů. Jo? Jako si v našem kurzu plánujeme ziskové podnikání, tam si spolu sestavujeme to pyramidu, že tam máte od těch jako věcí za běžné ceny až po ty věci úplně VIP, hodně drahé. Tak já jsem prostě neprodávala levné věci, měla jsem naplněnou celou tu pyramidu produktů. Kdybyste si to sami chtěli zpracovat, vlítněte do toho kurzu, tam máte na to úplně jako dokonalý návod, můžete si udělat celou tu pyramidu produktů. Díky tomu se vám hodně zvýší příjem, protože ty drahé věci se prostě občas prodávají a tím, že jsou drahý, tak ty čísla potom naskáčou moc pěkně. Takže neprodávala jsem levně. A neprodávala jsem jenom ty levné věci, ale i ty drahé. Druhý bod. Měla jsem originální techniku. Když já jsem začínala s tou mojí tepanou krajkou, s tou šperkařskou technikou, tak v České republice vůbec ještě neexistovala technika tepaných šperků, které by byly prostorové. Tehdy byly tepané šperky, to znamenalo, že to byly jen takové jako ploché spirálky nebo nějací jako hádci, ale do té doby ještě nikdo to jako netáhl do prostoru, aby to bylo 3D, s tím jsem prostě přišla tehdy já. No, takže měla jsem originální techniku. Třetí věc, šla jsem mezi lidi. Prostě jsem si koupila z druhé ruky stánek a začala jsem jezdit na prodejní akce. Tam ta křivka učení byla opravdu hodně strmá. Tam jsem se učila strašně rychle. Jo? Někdy jako když jsme schovaní za monitorem, tak prostě nemáme tolik příležitostí k tomu se rychle otrkat a rychle se něco naučit. Já tím, že jsem šla honem jako do praxe, honem mezi živí lidi, tak to učení bylo strašně rychlý. A teď asi ten úplně nejdůležitější bod číslo 4, nebála jsem se námahy. Jo, tenkrát jsem byla úplně na začátku, na úplné nule. Neměla jsem auto, neměla jsem nikoho, kdo by mi pomáhal. Jo? No tak jsem se domluvila s kamarádkou, co prodávala trička, že budeme jezdit na stejné akce. Já jsem je vždycky našla ty akce, přihlásila jsem nás, dělala jsem to zařizování kolem toho a ona měla to auto, tak nám vždycky přivezla stánky na tu akci. A pak jsem si ušila takové obrovské manchesterové tašky metr na metr, do dneška je mám. A v nich jsem tahala ty obrovské rámy s těmi šperky, krosnu na zádech s nářadím, karimatkou a spacákem a jezdila jsem na ty akce vlakem. Jo, byla jsem ochotná tam tohle množství věcí vlastní silou dotáhnout, protože jsem prostě neměla všechny ty věci, které jsem do začátku potřebovala, tak stejně jsem to jako nějak prostě udělala.
na těch akcích tam jsem zas to svoje zboží neměla kam na noc schovávat, neměla jsem tam ubytování, no tak jsem se zarýglovala do toho šperkařského stánku, tam jsem spala na zemi na karimatce. Proč jsem vlastně jako tohle všechno podstupovala? Proč jsem tohle všechno dělala? Protože jsem věděla, že chci prorazit a byla jsem ochotná pro to udělat strašně moc. Jo? Dneska vidím, že třeba spousta lidí se bojí něco psát na sítě, že je jako bude někdo hejtovat. No tak mě občas někdo vyhejtoval naživo, jo, taky nejsem z kamene. Tak jsem se prostě vybrečela, utřela jsem si slzy a pokračovala jsem dál. A postupně jsem se toho naučila tolik, že ten šperkařský projekt získal velké jméno a lidi za mnou chodili nakupovat, pak po mně vymohli, že jsem začala učit tu techniku. Měla jsem z toho příjmy, které jsem nikdy dřív z ničeho jiného neměla. Jo? Strašně moc záleží na tom, co jste ochotní tomu svému projektu dát a jak moc o to stojíte. A ještě další věc, to je nesmírně důležitá pro mě bylo, že jsem investovala do vzdělání. Učila jsem se o podnikání všechno, co bylo dostupné a tehdy toho moc nebylo. Jo? Na začátku jsem si přečetla knížku Roberta Kiyosakiho Chudý táta, bohatý táta a on to tam hodně vysvětluje na nemovitostech, hodně to svoje bohatství získával právě přes nemovitosti a já jsem si říkala, no dobře, ale já jako teda vlastně nevím nic o tom realitním trhu našem, o tom trhu nemovitostí v České republice, ale já se to chci naučit. Tak jsem se stala realitní makléřkou na rok. Jo? Učila jsem se prodávat a učila jsem se všechno o trhu s nemovitostmi. Jo, tu knížku tehdy, co já vím, tak to tehdy přečetlo strašně moc lidí, ale skoro nikdo neudělal to, co já, protože opravdu šel a začal se to učit v praxi. A já dneska umím prodávat spoustu věcí, umím prodávat různý tvůrčí výrobky, jo, různý produkty, služby, kurzy, jak tvůrčí, tak podnikatelský. A umím třeba taky prodávat a nakupovat nemovitosti, protože jsem se to naučila. Už jsem takhle jako pomohla strašně moc lidem v rodině nebo nějakým známým. Jo? Je to prostě hrozně dobrá dovednost. Jakmile se jednou naučíte prodávat, tak už je docela jednoduchý to vztáhnout na nějakou další oblast. Je to prostě dovednost, která vás už navždycky podrží. Tak a já teď nevím, v jaké fázi se nacházíte vy, ale pokud se vám v podnikání nedaří tak, jak byste chtěli, tak bych vám doporučila tohle. Za prvé, dobře si naceňte ty svoje produkty, ty výrobky nebo nějaké tvůrčí služby. Sestavte si tu pyramidu těch produktů, jo? Ať vám tam nechybí ty dražší věci v nabídce, ať vám to dohromady opravdu dělá ten příjem, který chcete. Jakmile tam dáte ty dražší věci, tak ten příjem se poměrně radikálně zvedne. A další věc. Pracujte na vaší odlišitelnosti. Čím jste jiní? Vyrábíte korálkové náramky stejně jako 235 000 dalších českých tvůrců. Tak se naučte něco nového. Zkombinujte třeba nějaké 2 různé techniky. Prostě posuňte to někam, kde není tak narváno a nemusíte být levní. Tak a teď půjde do tuhého. Moje další doporučení je, nečekejte, že to bude jednoduché. Ty různé řeči a obezličky všech možných internetových guruů, že podnikat se naučíte za 3 dny, všechno jde na autopilota, na všechno jde použít nějaký instantní návod. To prostě není pravda, to jsou lži. Když se nenaučíte tvrdě pracovat, tak skončíte na první větší překážce. Pokud vám někdo slibuje, že to bude snadné, tak s vámi manipuluje. Podnikání není snadné. Podnikání je fascinující tím, že je to největší dobrodružství vašeho života. Strašně moc se toho v něm naučíte. Uděláte obrovský posun ve svém osobním rozvoji. Nikdy vás to nenechá stagnovat. Podnikání je úžasné, ale není snadné. Naprosto zásadní dovedností pro úspěšné podnikání je umět si sednout na zadek a odpracovat kus poctivé práce. Jo? Nebát se sednout si na zadek a udělat ten svůj domácí úkol. Teď vám dám příklad. Když ve vašem podnikání skončíte na tom, že neumíte něco natáčet,
No tak jste skončili na tom, že jste nebyli ochotní věnovat 20 hodin svého času tomu zjistit, jak se točí a stříhají videa. Jo? Na tohle všechno jsou návody. Já jsem se celý střih videa naučila z YouTube. Ale musíte si prostě sednout a dát tomu 20 hodin svého času. Jakmile tohle uděláte, tak budete mít tu dovednost zvládnutou do fáze, že ji můžete používat pro svoji práci. Jo? A další doporučení, najděte odvahu jít mezi lidi. Dneska tohleto myslím vlastně hlavně v onlineu. Jo? Tam platí ukažte svůj obličej, mluvte o tom, co děláte a proč to děláte. Já pořád slyším takový to, když já na to nejsem, abych se někde vytahovala mezi lidmi. To není vytahování, to je ukazování vaší práce, ukazování toho, jak o své práci přemýšlíte, jak ji děláte, proč ji děláte, co je na tom tak fascinující. Jo, já jsem taky velkou částí svojí osobnosti introvert a jsem často zalezlá někde v pracovně bez lidí a je mi tam dobře. Ale naučila jsem se vylézt a mluvit na lidi. A to, já na to nejsem, to je často jen taková obrana před nepohodlím. Strach z toho, že budu trapná. Jo, je to vlastně často vaše taková vlastní sebesabotáž. A další velmi častý argument, který pořád slyším dokola, když já na ty sítě nejsem. No tak třeba u nás na webu, Tvůrcích praxi, jsou úplně všechny návody, které potřebujete. Jsou ušité přesně na míru vašim tvůrčím projektům. Velmi jednoduchou řečí vysvětlené, rozumí tomu každý. Takže to, jestli nefungujete na sítích, není o tom, že je to nemožné nebo jsou ty informace nedostupné. Je to jen o tom se vzchopit a říct si, jo, mě to za to stojí, já prostě chci být profesionální tvůrce, já tomu to svoje úsilí dám. Jakmile se takhle rozhodnete a začnete do toho tu vaši energii rvát, tak budete nezastavitelní. A to je to, co bych vám opravdu moc přála. Tak, a teď mám pro vás domácí úkol. Odpovězte si na otázku. Jaká dovednost by teď v tuhle chvíli posunula váš tvůrčí projekt nejvíc? Já myslím, že o tom moc sáhodlouze přemýšlet nemusíte. Vy to někde v skrytu duše víte. Je to něco, co pořád odkládáte a říkáte o tom, tohle já dělat nebudu. Jaká dovednost by vás posunula nejvíc? Na tohle si odpovězte a pak se seberte a najděte si k tomu nějaký kvalitní kurz nebo prostě nějaký zdroj, kde se to naučíte a dejte tomu 20 hodin svého času. Klidně si to měřte. Já vám garantuju, že po té době to budete tu novou dovednost mít aspoň na takové úrovni, že ji prostě budete schopni nějak rozumně používat a pak se vaše podnikání úplně promění. Tak pojďte na to. Tak díky, že jste se dneska dívali, já se moc těším na příště. Jestli si nechcete nechat ujít moje příští video, tak se zapište do newsletteru, který je na našem webu www.tvůrcivpraxi.cz. A neutuchající tvořivé nadšení a splněný dnešní úkol vám přeje Bohdana Goliášová. Ahoj.